Mášo, Terezo, v čem byly vaše soupeřky lepší, nebo kde vy jste chybovali? Tak já myslím, že to byl určitě vyrovnaný zápas, akorát my jsme s Mášou dělali spoustu nevinucených chyb a určitě hlavní chyba byla můj servis, který jsme si za celý zápas nevyhráli ani jednou. Они играли немного сильнее, быстрее. В первом сете мы играли лучше, во втором немного убавили, было больше ошибок. В первом сете мы делали меньше ошибок, поэтому счет был 6-4. Во втором сете мы не успевали, они немного быстрее играли, но не повезло немного. Обе сте hráčky místní akademie ITS Tennis Center, probíhaly nějaké přípravy před vaší hrou? Jo, tak určitě trénovali jsme spolu a je to tady nádherné prostředí, takže tady je radost trénovat. No, pár igr sehráli před turnírem. Byl to váš první společný turnaj? Ano, byl. A já myslím, že jsme si docela sedli, tak já jsem spokojená a myslím, že to určitě zopakujeme spolu. Vidím, že máte tady fanoušky. Tak je to podpora pro vás, kdo vám přišel fandit? Tak já jsem tady měla po každé rodiče a měla jsem tady kamarády, tak je to domácí prostředí, takže je to určitě super, když přijedou podpořit. Za nás bolela vše akademie, naše rodiče, sobačky. Co vás teď ještě čeká letos? Tak já v pondělí hned odjíždím na 10 do Srbska. A pak zkusím v Plzni 25. Já budu hrát na sledující, ne, čes neděli turnír 10 000, a potom 2 trénovok a ještě jeden turnír 25 000 bude. Tak já vám moc děkuju a budeme vám držet palce a těšit se příště na vás obě. My taky děkujeme. Děkuji.